игре все решает счет. Разгромный счет. Неожиданный счет. Предсказуемый счет. Какой бы ни был счет, букмекер Винлайн заплатит. Без вариантов. Leonardo Pavoletti ve srovnání s tím pohárovým utkáním s madridským Realem dokonce 5 změn. Kurz na vítězství Crotone je 18. Na vítězství Neapole 1,17. 30letý španělský útočník to zkoušel z velkého úhlu. Alex Cordas. Lorenzo Insigne. Ostrý míč do 16. Tam si naběhl José Callejon. Ale svůj 9. gól v sezóně zatím nepřidal. Za Driese Mertense, který se trefil 18krát. Šikovi zbývá ještě 9 gólů k tomu, aby dovršil 100. Teď ale chyba v rozehrávce. No a obrovská možnost, která vznikla po hrubici Leonarda Capeciho. Jeho přihrávku vystihl právě Marek Hamšík, tady to vidíme. Míč posunul na Insigneho, který pálil na... Strinič. Strinič pálí boční síť. Ivan Strinič nedostává tolik prostoru jako Fauzi Gulam. Je první volbou na místo levého obránce. Strinič dnes hraje v lize po 8. Dresu Crotone a v tomto ohledu je služebně nejstarším hráčem hostujícího celku. Trota! Jo, rána těsně vedle, no tak se podívejte, jak hosté dokázali zahrozit z rychlého protiútoku po chybné přihrávce. Vláda Kirikejše. Reina zasahovat nemusel. 2007 tak Crotone Neapol dokázalo porazit. Teď ale pozor, Insigne, pád 16 a je to pokutový kop. Tak jsem hodně zvědavý na opakovaný záběr. Z mého pohledu to vypadá jako hodně přísná penalta. Ještě jednou souboj Lorenzo Insigne a Mario Sampierisi. Sampierisi šel do souboje tělem, respektive loktem, ale Neapol letos zahrává svoji 3. penaltu. Zatím 2krát střelci byli úspěšní a také Lorenzo Insigne, který penaltu v lize letos kope poprvé, předtím 2krát. Zahrávali Dries Mertens a Manolo Gabbiadini. No a teď tedy Lorenzo Insigne dává svůj 9. gól. Přidávka za obranu, zdá se, že vše je v pořádku. Výborně teď zasál Alex Cordas, který vychytal Callejona. Výtečná přihrávka od Insigneho. Podívejme se ještě jednou náběh Callejona. Vše bylo v pořádku. No a španělský útočník tváří v tvář. Míč vyrazil Cordas. Koulibaly na zadní tyč. Teď to Koulibaly myslel dobře. Zakončoval Pavoletti. Leonardo Pavoletti mohl dát svůj první gól v dresu Neapole ještě jednou. Koulibaly krásně nacentroval míč před branku hostujícího celku. Pavoletti měl Hamšík. Lorenzo Insigne, Hamšík. Insigne.
Žilinský, Hamšík a další pokutový kop. Ano, v 65. minutě bude Neapol znovu zahrávat pokutový kop. Tak zatímco v dosavadním průběhu sezóny Neapol kopala pouze 2 penalty. V zápase proti Turínu a v utkání s Fiorentinou, kdy se prosadili Dries Mertens a Manolo Gabbiadini, tak v tomto utkání v 66. minutě může zvýšit na 2-0 a také tak činí. Gonzalo Higuaín se v tomto kole netrefil. V pátečním duelu s milánským AC. Lorenzo Insigne a je to 3-0. 70. minuta. Polově se tak dotahuje na Marka Hamšíka. Výborná přihrávka a výborný náběh Lorenza Insigneho. Jorginho byl autorem té asistence.